Čaute lidi, dneska je sobota, 15. 14. září, no nemáme tu dneska je, protože dneska je, sobota je nemocný, je s dědou, protože chytil už ve školce první rýmečku, ale naštěstí je to jenom rýma, neměla ani teplotu, ani nic, takže je s dědou dneska. Děda mu přivezl auto, takové nadálkové ovládání takového terénáka. Nevím, nezývej, zase ti to tam budou psát, že furt zývej. Ježiš, hej, to takto. Já nevím, to už je asi uchylka, jakože vždycky. Celou dobu jsem teďka nezývla a až teďka, když jsem vytáhla foťák, tak to je asi nějaká reakce na foťák, tak omlouvám se. Nebo to mám natočit ještě jednou, ne? Nebudu to točit ještě jednou, to přežijete. A my jedeme na hřiby zase, protože jsme je minulý týden všechny spotřebovali a nazbírali jsme jich docela málo, tak jsme se s Míšou rozhodli, že když jdem bez Jondy, tak pojdem do nějakých takových kopců, do nějakých terénů, krabička tam byla, větších terénů, tak snad tam něco najdeme. Ale nebude to dneska vlog o hřibech, nebojte, toho už bylo dost. To jo, no. Ale budeme potom, objednali jsme kontejner, budeme uklízet zahradu. Konečně. Konečně, takže vám to všecko, ukážeme vám konečně celý domeček, jak vypadá. A máte se na co těšit konečně, už uvidíte, jak vypadá fasada. Ještě není úplně finálka, ještě chybí ještě nějaké sokle a podbití, ale jako je to tam. Prostě fasada, barva a obklady už jsou, takže už to celkově vypadá dobře. No a takže vám to natočíme dneska ten uklid nějaký a pak vám ukážeme, jak Jonda jezdí s tereňákem. A tak. A nějakých pár záběrů z hřibů. Jo, jo. My máme plné koše. Jo, doufám. Budeme vařit zase tu smaženici a polivku hřibovou a možná nějaké nasušíme. Uvidíme, kolik toho najdeme. No, máme nasušené 4 roky už v miskách. No, to už to nic není. Asi ne, no. Tak jsme říkali, že když budeme bez toho Jondy, že si dáme nějaké brutálnější kopce. Celkem masakr, jako pojďte se na to. Celkem jako Brutus kopec, tady kdybych zakopil, tak letím. No a musíme tady něco najít. Jak spadneš, tak pak to dáme do neváhy a toč, jestli to ještě funguje, asi už ne, že? Napište mi do komentáře, jestli někdo zná, je, v čem mi tady upatlala zase display. Prostě hej, chápete, to ona vždycky upatla display, ne? A problém je ten, že tady nemám nic na čištění. No. Napište mi, kdo viděl, když si neváhy a toč, kdo si to pamatuje. Už se máš nahoře. Jo, a jinak připomínám, že máme Instagram, kde dáváme hodně věcí, takže kdo nás nesleduje, tak dole v popisu pod videem je odkaz na náš Instagram, tak nám tam dejte follow. Jsme tam hodně, hodně aktivní. Takže... Fakt? Tak počkej, já tady jdu taky. Tyjo, naše poslední vlogy jsou jenom o hřibech, tyjo. Ty vogo. Máš? Bobek. Ty tak. Takže to mám brát s podhoubím, jo? No, psali nám lidi, že se hřiby berou s podhoubím, prý, no, tak já se ještě pojám radši na Google. Co píše Google? Podívej, tak ukáž, to ukáž. Hladko, malé. No. Já vím, že se to nebere, asi taky malé hřiby. A jo. Ale my bereme všecko. Je, já už to vidím, tady jich bude. Tu je druhý, ale ten fakt neberu, jako. Pojďte si na to, jo. Ten fakt neberu, jako. Evča, krásný úlovek, ukáž. Ale je mokrý hrozně. Aha, krásný, no. Tak ho tady to šoupni. Prostě ne, to nebude, to neřeš teďka. Ječe, neřeš to. To je ale design. Je napitý jak houba, no. No. Jo, však to taky je krásný, houba, však to taky je houba. Ty fuku, máme plný koš. Tak dneska úspěšně celkem. Pojďte se na to, krása. Máme 3/4 košíku a teďka hledáme cestu zpátky. Ty, tady jsme nešli už je vy dolů tam. My jsme nebyli u toho smrkového, jsme zpátky. Ale tam tu máš košík, já se pojám do telefonu. Já se pojám do navigace. Ne, ale tak půjdeme už po cestě. Teď tam tu nahoru, ty, ať to neplameš, ať to neplameš. Tak, kde jsme? Tady ten je ovšem. Ten je luxusní, no. Ten je větší jak ty. No, my jsme úplně špatně, my jsme zpátky. To nevadí, ale ono to napíšu. No, my musíme podél řeky, Evi. Dívej se.
My musíme k chalupě Zlatník a my jsme a úplně... A tu je nějaká chalupa, tak to půjdeme jako do kopce zase. No tady by to bylo dobré, tady ten nějak někde do les lest. Tu už se máká, přijel nám děda. Ty tlapková patrolu, ukaž se mi. Počkej. O ludu. Tak, dobré? Ty pomáháš taky? Jasně. A pak možná, vidíš to, jak to je kupa? Já potom zase svezu. Nevím, jestli budu dostavovat ty vrchní, ty s těma cihlama. A lásky ne. Asi tam dám i to. Trocha i tomu, kde to lahoučké. Tepelně to je o ničem jiném než cihla. Tady ten bordel, chci všechno zmiznout. Jo, počkej, já to tu jdu natočit jenom. Všechno zmizne. No. Jo, já přijdu. Přijdu. Tady máme už nataženou druhou, nebo jakoby po druhé máme natažený štít, protože nám to steklo, jak jsme říkali minule. Protože nám natáhli fasádu a pršelo a celé to steklo, ale už je to natažené po druhé. Akorát, že nám to scákalo i celé ty obklady. Tak se to bude muset asi povyměňovat, ta první řada už je vytáhnuta těch obkladů, takže to se bude muset udělat znovu. Tady je to dobrý, ale tu občas nějaké cakance od fasády, no tak snad to půjde nějak dolů a to nejhorší se prostě vymění. Už máme i parapety, no a mě pak bude čekat umýt okna, všecko odprášit. Ještě podbítí nemáme udělané pod střechou a cokl kolem baráku, ten se bude dělat, až se srovná zahrada a terén. Co ty tam děláš? No a teda se bude dodělávat asi až v listopadu, protože pan Josef, co nám to dělá, tak nemá teďkom na to čas. Takže snad ještě nenasněží, ať se může položit dlažba. Ať se to může dodělat. Venco. Ale je to hezké, vypadá to hezky. Jo, ještě se tam potom na ty okna francouzské bude dávat zábradlí. To je tak po výbuchu. A Venca šňupe. Co tam máš, ješky? Máš tam ješky? Co tě řežou očička? No jinak takhle vypadá náš bazén teďka. Protože on je úplně prostě propíchaný, nevím od čeho, všude prostě na všech místech. Už to máme zalepené. Tady, všude to máme prostě polepené, zalepené a zase to asi někde píchlo se a celé se to vylilo. No, takže jsme s Michalem říkali, že nevíme vůbec, jestli to budeme ještě čistit, protože to čištění toho bazénu je máraz, já to úplně nenávidím, jak se to nechá zezelenat vždycky. Strašné, no tak jsme s Michalem říkali možná, že to prostě kašlem a že ho asi vyhodíme, protože stejně příští rok už se bude dělat do země bazén, no. Můj plameňáček tady, božátko. No už se to tady trošku pohlo. Hned to vypadá líp, že? Ale ještě by to chtělo všecko to dřevo dát pryč, tyjo, srovnat tu zahradu, pane bože. Tu je bordelu, to je maras, tyjo. Dědova chaloupka tady. Až to bude hotové. No, my jdem si jenom uvařit hřibovou polívku. Bo houbovou polívku. Ještě tu se to musí všechno pozametat, vyhodit. No, kontejner už je skoro plný.
To je bordelu a bordelu. Dostá kytičku, mi natrhali s dědou Jonášek. Prý musím nechat tady. Co to je? Sklo. Kde se to furt bere, to sklo? Já nevím. Je to divné. My jdem vařit tu polívku. Co? My jdem vařit tu polívku. Jo, už se těšíme na ní. No. Už ani máme chuť. Tak a já jdu na to. Jdu tady zpracovat ty hřibky. Některé asi, ten nevím, jestli ten velký vůbec bude, ale jo, jak se nakrájí, tak to bude dobrý. Některé jsou krásné, některé jsou takové horší, no, tak uvidíme z toho udělat polívečku. Nakrájím si to, očistím a jdu udělat takový gigantický hrnec té polívky, protože minule mě Michal zdubčil, že prej toho bylo málo, tak to dneska uděláme teda ve velkém hrnci. Či nám vádí polevečka. Za chvíli bude hotová. Ještě musím udělat zasmažku do ní. Jonda tady opičkuje s dědou a s taťkou. Joninku, pojď, půjdeme už domů, jo? Máš rýmu, Jonášku, a už tady je zimečka. Tak to rozmotej. Počkej, počkej. A co to máš? Motatko. Aha, prosím tě, nespadni tady, jo? To nemotej. To namotej zpátky. Jony, příští rok už tu budeme sedět na terase. Děda tady. Tady si představte virtuální terasu dědy. Tady bude mít výstup na terasu. S kuchyňou obyvaku. A my budeme sedět tady. A budeme na sebe mávat. Že, dědo? Říkám, ty budeš sedět tady ráno na terase? No. Pít kafe? No, a my budeme sedět tak tu kávičku, Karo. Karo? A my budeme sedět tady na terase. Tak co, dobrá polivka? On ještě ty hřiby. Já jsem ti tam dala jenom malinké hřibky. Normálně. A ochutnej ho, ten hřibek. Tak sněz jenom tu vodu. Tak, ještě čekáme na další stravníky. Ty, a ten vysavač si pak tady uklid, jo? On to tady vysával a celé to tu rozbombardoval. Jinak, kdybyste chtěli vědět, jak dělám polívku houbovou, tak normálně jsem nakrájela ty hřiby. To dělá ve velkém kotli, tak se to muselo hodně dochutit. A dala jsem tam nakrájené brambory na kostičky, trochu mrkve. Normálně jsem to zalila prostě vodou, dala jsem to vařit, osolila, opepřila. Já používám hodně koření, protože dělám just, takže dávám koření z justu na hrom, výborný do polívky, do omáček místo vegety. Úplně úžasné, krásně to dochutí. No asi 20 minut jsem to povařila, pak jsem udělala světlou výšku. Pak 15 minut provařila a je to hotovo. No a někomu tady nestačila houbová polívka. No mně a dědovi. A musí tady pižlat ještě smaženici. To musí být krásné hřiby, to, co našla Evča. No ale on je strašně rozmňaganý. On není moc dobrý. On nebude moc dobrý. Kdyby ho tam nedávala, no. Jo, to bude také... Ty hnědy je, no. On je strašně napitý. S mojima prsama si taky hraje vždycky. To se spotřebuje, je takový jako, takový, je takový, je takový zvláštní ten hřib, no. No napitý hrozně vodou, no. No a tak nevadí, hřiba. Jako. Tak slíz, fuj, to bude slízké hnusno, že to nejím. Ale je to krásný ten, jako, nějaká babka, nebo co to je, to není suchohřib. No, krásný moc není, no, ale. Pozor. On vůbec nemá to. Ale není prožraný nic, jako je v pohodě. Jako. Ale je taky hnědý, taky celistné. Tak je tak, protože no, je velký. Dobrou chuc, nejsi to sám, jo? My to sníme s dědou.